Náš ďalší hosť pochádza z Čiech. Sám o sebe hovorí, že patrí medzi generáciu Husákových detí. Chcel tým, predpokladám, naznačiť, že je to silná generácia. Po absolvovaní vysokej školy nastúpil do spoločnosti Baumax, kde posledné roky vykonával funkciu CEO pre Českú a Slovenskú republiku. Teraz viac ako 10 rokov pracuje v branži predaja nábytku ako CEO zodpovedný za značku Möbelix pre Čechy, Slovensko a za značku Mömax pre nemecký a rakúsky trh. Dámy a páni, medzi nás prichádza pán Jiří Šulc. Nech sa páči. No a opäť s ním rozhovor povedie Lenka Buchlaková. Ako chcete, môžete prísť bližšie. Ale vezmite si aj mikrofón, ten je veľmi dôležitý. Aká sa vám páči farba? Myslím si, že všetky sú zapnuté. Trošku sa proorientujeme, pretože ten posledný panel a diskusiu sme viedli v rámci toho mediálneho priestoru a teda hovorili sme viac o médiách. Teraz ideme do iného segmentu. 5 rôznych trhov a jedna značka. Dá sa povedať hneď teda na úvod, že ktorý trh je pre vás takou srdcovou záležitosťou? Tak hezký podvečer všem. Tak tím, že jsem, řekněme, narodil se v Československu, tak určitě ta srdcovka je ten československý trh, ale i hlavně proto, že když jsem vlastně nastoupil teďka do té druhé společnosti Möbelix, tak vlastně byla jedna filiálka na Slovensku, asi 5 v Čechách a dneska jsme přes 30 filiálek, takže asi to, co si člověk, řekněme, buduje, tak tomu má větší vztah, než když něco dostane potom jako další výzvu. No, celý čas tu rozprávame o nejakých zákazníkoch, klientoch. Ako sa odlišuje to spotrebiteľské správanie v rámci tých trhov? Či sa vôbec odlišuje, alebo sme ako teda spotrebitelia a zákazníci rovnakí? No, tím, že já mám zodpovědnost vlastně dneska za rakouský, německý trh, tak to chování spotřebitele vlastně v té Evropě, nebo aspoň v tom regionu, co mám na starosti, je absolutně podobný. Všichni chtějí žít nějaký spotřební život, všichni si chtějí koupit nějaké produkty a mít pocit, že něco ušetřili nebo něco si koupit v akci. Ten rozdíl je pouze v tom parametru kupní síla, to znamená, ta kupní síla v Německu a v Rakousku je výrazně vyšší, to znamená, ten zákazník si může dovolit koupit dražší produkty. Další rozdíl, co je, a to vnímáme zejména v takové té turbulentnější době, jako byl covid a začátek válka na Ukrajině a nějaká inflace, která nás tady trápí poslední roky, tak díky ty vyšší kupní síle ty trhy ne tak extrémně reagují na tyto externí vlivy, to znamená, ten německý a rakouský trh je v tom chování spotřebitel více stabilnější, nejsou tam takové turbulence. Minimálně ta válka na Ukrajině byla v Čechách, na Slovensku trpění měsíce pro nás jako, řekněme, obchodníka s nábytkem, kde ty lidi nepotřebují hnedka si koupit sedačku, docela krušná. A co to ovlivňuje částečně ta politika v těch zemích, protože třeba Německo i Rakousko, my to tady tak nějak v těch zprávách nezachytíme, ale oni dost podporují takovou tu ekonomiku v tom, aby ta spotřeba byla. Třeba v Německu je antiinflační prémie, to znamená, když vyplasíte zaměstnanci prémii neto, tak vlastně není zdaněná do 2000 euro ročně a tak dále, nebo dneska v Rakousku začíná platit takzvaný bonus pro řemeslníky, to znamená, když si dneska koupíte kuchyně, necháte si to namatovat řemeslníkem, můžete si 2000 euro, jak si odečíst daní, takže to jsou takové skryté podpory těch států v tom západním státě, nebo v tom západním světě, který řekněme my dneska v Čechách a na Slovensku nemáme a to samozřejmě trošku udržuje i tu spotřebu a vlastně tu ekonomiku víc pohybu než tady u nás. No, ak sa nemýlim, tak aj slovenská vláda chcela nejakým spôsobom aj podporiť napríklad tento segment v rámci nájomného bývania, že bude podporovať napríklad vybavenie a podobne, ale keďže nemáme ani jeden nájomný byt, ktorý sľubovali, že postavia za teda ešte predošlej vlády, takže nemáme vlastne čo teda tým naplňať, ale každopádne sú tam nejaké ambície, že by sa takýmto spôsobom tento segment mohol nejakým prípadným ďalších rokoch
rokoch podporiť. Keď hovoríme teda o tých 5 krajinách, aké sú teda tie hlavné výzvy, alebo s čím sa vy stretávate pri riadení týchto spoločností, že okrem tých spotrebiteľov a okrem toho nastavenia, čo je tam teda iné? Tak ty hlavní výzvy pro nás všechny, řekněme, kteří vlastní nějaký stacionární obchody nebo řekněme obchody a e-shop je udržet tu frekvenci zákazníků, aby ten obchod v těch filiálkách a v těch betonových obchodech nebo železných obchodech se udržel. Protože víme, že to po tom covidu a všechny tyhle turbulentní časy hodně změnilo chování toho spotřebitele, znamená ta frekvence návštěv těch provozen klesá a ten zákazník, řekněme, nechodí často a všichni se potýkáme s tou frekvencí. Další ta krátkodobá výzva je, já doufám, že ta pomine, jsou prostě tady na tom globálním pohledu ty noví čínští hráči jako Temu a to se částečně i promítá do některých našich segmentů, jako nějaké bytové doplňky nebo osvětlení, což možná se vyřeší krátkodobě nebo v nejbližší době nějakou regulací Evropské unie na clo na toto zboží, takže to je trošku takový nějaký konkurenční nepoměr, že my musíme platit clo, ale ten, kdo si to dneska objedná přes Temu vlastně do 150 €, co platit nemusí. Poďme sa pozrieť na tie technológie, respektíve na tú digitalizáciu aj v tomto segmente, čo sa teda už tu spomínalo aj v predošlých paneloch, ako vy teda implementujete tie nové technológie do vášho biznisu. My dneska nábytkáři, my jsme taková specifická branže. Ten nábytek má já vlastně můžu trošku porovnat, a jsem v dlouhém malobchodě, tak ten nábytek je specifický v tom, že to jsou vlastně obinné věci, je to trošku taková statická branže, není to extrémně nějak sezónní, jsou tam nějaké trendy, které se musí napasovávat. Co se týká technologií, tak bych řekl, že jsme určitě v tom retailu neúplně ty pionýři, kteří, řekněme, jsme vždycky první v těch technologiích, takže máme samozřejmě nějaké inovace. Digitální etikety je dneska, řekněme, většina obchodníků to má, takže my to máme, ale ne všichni nábytkáři to mají, ani IKEA třeba nemá digitální etikety. Samoobslužný pokladny, to je dneska, řekněme, asi už standard v malobchodě, to znamená, ta implementace probíhá. Začínáme testovat RFID, ten projekt bude nějak odstartovaný během několika měsíců na pár filiálkách v Rakousku, Německu, ale zase je to, řekněme, pro nábytkovou branži absolutní unikum, zatím s tím většinou pracují obchodníci potravin nebo obchodníci s oblečením. Poďme teda už aj na otázku cez slajdo, keď už hovoríme o tých 5 krajinách, či sa chystáte expandovať aj do ďalších krajín? Tak my jsme v dalších krajinách, značka Memax i Mebelix je v Rakousku, teda je v Maďarsku, jenom možná nebylo to řečeno, vlastně Mebelix a Memax to je taký velký holding XXL Lutz, je to vlastně rodinná rakouská firma, kde vlastně dva bráchové začali asi před 40 lety podnikat s obchodem nábytkem. Ta její největší konkurence byla tenkrát Kika v Rakousku, která vlastně už není, no neexistuje, nebo v Rakousku ještě existuje, ale už není zatím ten původní majitel. My jsme vlastně zastoupeni ve všech vlastně zemích v Evropské unie, protože majitel kupoval a jeho expanzní politika byla nejenom jak si expandovat, že stavíme si vlastní baráky, ale většinou koupil nějakou konkurenci, protože v té nábytkové branži probíhá poměrně silné prostě konsolidaci a je tam velký generační obměna, to znamená ty původní majitele, kteří kdysi začali prodávat nábytek, vlastně už předávají ty firmy dalším generacím a pokud ta další generace tam není, tak vlastně majitel to koupí a tím vlastně si zajistí tu expanzi do těch dalších zemí. Poďme sa pozrieť aj na tie stratégie predaja, ktoré teda aj tu odznievali predtým, či je to online alebo offline predaj. Keď teda už riešite takéto stratégie, ako postupujete pri ich implementácii? Tak z mého pohledu existuje jenom jeden prodej a to je omnichannel a potom jsou nějaký jenom takový ty strategické odchylky v tom, že
ten zákazník, který chce nakupovat online, tak ho asi oslovím nějakým jiným marketingovým mixem a nějakou komunikací. A potom je to i třeba, že máme na online daleko více produktů než na filiálce, protože ta filiálka má určité omezení, kdežto ten online, řekněme, je unlimited, co se týká produktů. Ale snažíme se jet absolutně omnichannel strategii a já si myslím, že to je i ta budoucnost maloobchodu a my to vidíme, jak vlastně ty původní onlineisti se snaží otvírat aspoň nějaké malé lokální nebo malé prodejny, aspoň nějaké showroomy a naopak zase my, ty, co jsme vyšli z toho betonu a z těch filiálek, musíme výrazně zabrat v té digitalizaci a v těch procesech. Tam jsme trošku kostrbatější určitě než tí, co vyrostli z onlineu. No, keď sme tu aj spomínali predtým o udržanie si toho zákazníka, to je dôležité v každom segmente, v tomto teda tiež výrazne. Ako teda si udržať toho zákazníka aj v rámci tej komunikácie marketingovej zároveň, ale tiež je to odlišné na tých rôznych trhoch? Tak pro nás absolutně pro to udržení zákazníka je nejdůležitější ta znalost ty značky. Tady dneska bylo řečeno, že existuje nějaký Google, že tam musíme dávat hodně peněz, to je pravda, ale je třeba si prostě budovat tu značku a znalost ty značky a ten image ty značky, že potom člověk nemusí dávat peněz tolik do toho Google. A hneď v úvode, Lucia to teda spomínala, keď vás predstavovala, ak som to správne pochopila, lebo neviem, aký bol ten proces, že aj vy ste teda niečo o sebe napísali v rámci toho predstavovania. A tu sa vlastne aj veľmi veľa podnikateľov, manažerov tak navzájom inšpirujú a teda hovoria o svojich príbehoch. Tak teraz začnem nielen teda tým, že budeme hovoriť o spoločnosti, ale aj o vás, čo vás osobne motivuje a inšpiruje v rámci práce a v rámci toho, čo robíte práve tento segment, ktorý hovoríte, že je taký naozaj špecifický. Tak mě určitě motivuje, co dneska mám v té firmě, tu volnost od toho majitele zkoušet nové věci. Třeba v Čechách a na Slovensku jsme vlastně vytvořili takový projekt malých obchodů, to znamená Meblix, nebo prodej na nábytku standardně byla pouze 5000 metrů čtverečních a v Čechách a na Slovensku už dneska máme nový koncept 1500 metrů čtverečních a to jsou ty koncepty třeba tady v Šamoríně anebo v Levicích. Takže to je taková ta volnost, to mě motivuje a samozřejmě každý určitě motivuje z nás, když je nějaký úspěch. Áno, tak tie úspechy tak naozaj naštartujú tých ľudí v kariére. Keď sme tu mali aj tému, že motivácia zamestnancov, či aj v tomto segmente nejaká špecifická, ako motivovať už dnes napríklad na tomto trhu sa ťažšie zháňajú zamestnanci, akým spôsobom vy ich motivujete, respektíve ako ich možno si aj vyberáte tých zamestnancov? Tak tými nejbližší si vybírám nejradši tak, aby měli ten vlastní motor a ten vlastní drive, abych jim nemusel říkat, jestli jdeme doleva nebo doprava a co každý den musí dělat, aby měli jasnou vlastní vizi pro to své oddělení. A pro tu masu na těch prodejnách tam platí jedno, tam musí být ten vedoucí filiálky, to je taková ta klíčová buňka vždycky pro nás, kde ten vedoucí musí být ten správný manažer a mít tam tu lidskou tvář a s těma zaměstnancema tam denně vít a motivovat je, aby ta práce bavila a měli radost, když jdou z práce domů, že zažili pekný den. Tak to je taký ideálny prípad, aby všetci chodili ráno s úsmevom do práce aj odchádzali s úsmevom z práce. Ideálny prípad, ale či to tak naozaj v praxi vždy je. Keď sa pozrieme na tú mladšiu generáciu alebo na tých mladých začínajúcich manažérov, ktorí teda začínajú a teda sa snažia uspieť v medzinárodnom maloobchode, aké rady by ste im dali? Tak už to tady bylo taky řečeno, tak určitě člověk musí pracovat víc než 8 hodin denně. To je velmi dobrá rada. Pardon? Velmi dobrá rada. Ne, ale já si myslím, že jakýkoliv úspěch v životě a jakýkoliv firmě a v managementu je vždycky o tom mít ten drive a mít ten tah na branku, sám na sobě pracovat, vzdělávat se, studovat si o ty branži a zajímat se trošku šířeji, než jenom se dívat na ten svoji jednu značku a dívat to prostě globálně, co se děje v tom maloobchodě. A k tomu samozřejmě patří nějaký
i relax pro tu osobu, aby se dokázal vybalancovat ten stres, to znamená určitě cestovat a nebo i sportovat, aby člověk potom nedostal z toho burnout. No keď hovoríme o tom maloobchode a veľkú časť života tam pôsobíte, tak čím je to pre vás zaujímavé, alebo čím je to možno iné v rámci aj iných segmentov, že prečo práve toto? Maloobchod má jednu velkou výhodu, že ten retail je prostě rychlej a v tom retailu pár malých detailů, jak si může změnit, vy vidíte ten úspěch relativně rychle. Že když něco trošku změníte, nastavení nějaký kampaně nebo reklamy nebo cokoliv, tak ta změna prostě může nastat během několika měsíců. To mě prostě na to motivuje. To rýchlo meniace sa prostredie. Já bych to možná přirovnal, možná teď se někdo tady řekne, že jsem asi cvaknutý, ale víte, já mám vysokou školu zemědělskou, jo, a to vlastně jsem začal ještě za komunistů studovat, že jo, tady všichni říkali, zemědělství je důležitý, tam lidi musí jíst, tak jsem šel na zemědělku. Po slovensky polnohospodářská škola. A potom byla revoluce, tak bych to možná k tomu přirovnal. Pracoval jsem ve Švýcarsku na farmě a potom jsem tam voral s tím traktorem. A to vám řeknu, to je takový ten, že když vořete s tím traktorem, tak vlastně hnedka za sebou vidíte ten výsledek. A to je, řekněme, v tom maloobchodě taky, že jako když něco děláte, že ten výsledek přijde relativně rychle. Když to, kdybych byl nějaký výzkumník, víte, třeba nějaký lék nebo něco, tak asi bych dlouho potom bych měl šedý vlasy a byl hrbatý, ale ten výsledek by možná se nedostavil. Ktorá firma alebo podnikateľ sú pre vás inšpiráciou? Bych řekl asi tak, ani nedokážu jmenovat, že která firma. Jako třeba v současné době určitě IKEA je určitě nějaký vzor, který, řekněme, je unikátní a podnikatel, myslím, že je spousta i tady v tom sále zajímavých lidí, kteří jsou úspěšní. Ako ste spomínali, tí, čo veľa pracujú, sú pre vás takí ako naozaj podnetní, veľa pracovať. Ako sa snažíte presadiť na trhu a udržať si zákazníka, aby nepodľahol tej lacnejšej čínskej verzii produktu? Tak lacnější čínská verze produktu, já teda musím přiznat, že teda my i dovážíme hodně kontejnerů z Číny, ale ten segment nábytku je v tom, že segment nábytku... Jsme to uzatvorená skupina, to nevynášame. Ale to je v pohodě. Ten segment nábytku je takový, že to je všechno výroba Evropa a to znamená, tam jako nemáme žádnou konfrontaci s Čínou. Vždycky je to otázka jenom toho, za kolik se ten produkt dokáže vyrobit v Evropě a na konci ten zákazník vždycky chce tu nějakou tu konkurenční cenu. To znamená, jako my nemáme strategii, jak si zabraňovat si prodej těch čínských levným věcem. Na druhou stranu, řekněme, teď nám tady přijde to nový ESG regulace Evropské unie, kde vlastně se bude muset dokumentovat, jak každá firma sníží tu stopu toho všeho znečištění, takže ten tlak na nás všechny obchodníky určitě přijde, že ta lokální produkce a ty lokální výrobci budou dostávat větší prioritu. A k tomu dneska vlastně je ten nějaký současný problém nás obchodníků, kde ty lodě bohužel musí jet a plout kolem ty Afriky, takže ten kontejner pluje o 14 dní díl tam i zpět, což je vlastně skoro měsíc a tím pádem 10% si těch kontejnerů chybí a dneska zase je ten problém, že už vlastně z Číny nedostanete kontejner a je nedostatek kontejneru, takže zase se to začíná trošku všechno mění zase směrem, že ty domácí výrobci nebo ty obchodníci z Evropy a z Turecka zase budou levnější. No, spomínate to ESG, to je veľká vec ohľadom toho, akým spôsobom na to budú reagovať firmy. Už sa hovorí trošku o zmiernení práve preto, aby sme boli konkurencieschopnejší, pretože sú prísne regulácie v tomto smere. Zmení to podľa vás aj teda vaše budúce fungovanie? Tu sa nebavíme o tom, že táto jedna firma alebo vy máte nejakým spôsobom fungovať v rámci týchto kritérií, ale aj subdodávateľi a podobne majú fungovať takýmto spôsobom. Tak pro nás obchodníky to výrazně změní téma obaly a to je absolutní redukce plastu. Částečně to hodně mění, že víc se začíná prodávat recyklovaný sortiment, to znamená porcelán, třeba talíře, který má částečně recyklovaný porcelán, nebo
povlečení z recyklovaného bavlny. Takže to určitě mění tu sortimentní skladbu a hlavně to mění ty obaly. Čo teda ešte uvidíme, lebo zatiaľ sa to nemusí nejako vo veľkom implementovať. To je ešte teda do budúcna, alebo už to v súčasnosti riešite? No, v principě my to řešíme, protože jsme velká firma, takže nás se to týká jako holdingu. My jsme už vydali nějaký ten tlak, ještě ta povinnost vydání je myslím 2027 nebo 26, že každá firma musí jako vydávat ten ESG protokol a musí dokumentovat. 26, čiže už za tento rok viac menej. My jsme vydali jako koncern už nějaký taky testující dokument a snažíme se na tom pracovat, ale podle mě je to absolutní, je to velmi těžký, co se týká dokumentace, protože zase to znamená nějakou implementaci na tu dokumentaci, protože vy to musíte nějak zdokumentovat, jak vlastně ušetříte. No, v konečnom dôsledku uvidíme, aké to bude mať možno aj dôsledky pre toho spotrebiteľa, či sa tam nepremietnú vaše teda zvýšené náklady na to všetko do tých spotrebiteľských cien. Tak já si myslím, že pod čarou to bude fungovat jako vždycky. Na konci to někdo zaplatit musí a jestli se zavede, já nevím, spotřební daň na víno, což v Čechách chtěli a nebudou, tak to stejně nakonec skončí v těch cenách. Ako náročné bojovať s IKEA, akú stratégiu používate a aký marketing? Tak na Slovensku není to náročné, to je jedna prodejna. V Čechách je to náročnější, tam jich je víc a v Německu je to taky náročné, tam jich je více. Tak zaprvé se snažíme mít absolutně jiné sortimenty. Máme 100% vlastně podíl jenom vlastních značek v našem sortimentu, nemáme žádné brandy. A je to trošku i výhoda té branže, ta branže nemá jako nějaké brandy, kde ten zákazník skutečně zná brand jako v nábytku. No a samozřejmě tu strategii IKEA sledujeme a snažíme se jí napasovávat. Co se týká komunikace, sledujeme si jejich spending, aspoň ten oficiální, ten minimálně televize, rádio a billboard, ten bohužel ten nemonitorovaný online není. A potom taky na to napasováme nějaké naše výdaje potom na další třeba obchodní rok, co se týká komunikace. No, vidím tam aj ďalšie otázky ohľadom teda aj buď firiem, respektíve riešime tu... Nech sa páči. Možná ještě k té IKEA. Já si myslím, že IKEA řeší a my a všichni ty obchodníci na ten malou obchod se trošku zase ta sinusoida toho malou obchodu byla taková, že vlastně původně ten malou obchod šel z toho centra na ty periferii a do těch velkých nákupních center a můj takový vnitřní pocit je, že se to trošku začíná víc segmentovat a vracet do těch menších ploch a zase víc do centra a to si určitě to, co i ta IKEA dneska taky řeší a řeší to zejména v těch velkých městech a řeší vlastně i to, jak se mění chování toho zákazníka v těch velkých městech, protože ty velké města jako Mnichov nebo Berlín, kde vlastně ty mladí lidi jezdí jenom na tom kole a už nemají toho Trabanta nebo to svoje auto, tak vlastně dneska už oni ho otvírají hodně takový ty plánovací studia v těch velkých městech a hovoří se dokonce, že ještě chtějí koupit v Německu, to jsou takzvané německé priory, tak vlastně to jsou takové ty naše, to jsou ty původní priory, které my známe z komunismu jako v rámci centra, takže asi možná si myslím, že řeší to, že aby zase byli blíže tomu zákazníkům, blíže zákazníkům v tom centru. A možná jako příklad je to třeba i v IKEA Westbahnhof, to je tam jaké Mariehofstraße ve Vídni, tak tam se můžete podívat a když tam jdete, tak tam je vlastně to vloženě City Store a tam je teda obrovská frekvence zákazníků, takže ten malou obchod se určitě asi bude víc stěhovat do toho centra a blíž těm zákazníkům a už my nechceme už ztrácet čas, že pojedeme do nějakého nákupního centra. No to je otázka, že ako sa bude meniť pod vplyvom rôznych tých udalostí alebo teda zmien, ktoré máme na trhu, aj sme niektoré pomenovali, ten zákazník a tá jeho preferencia a samozrejme si to vyhodnocujete, teda čo sú tie ako keby trendy do budúcnosti, takto sa teda smerovať do tých centier? Trendy jsou určitě, že blíž tomu zákazníkovi víc centru. Trendy jsou určitě zmenšování maloobchodních ploch. Řekněme, to, co zažívala elektronika před 10 lety, to se asi bude týkat většina. A vidíme to u ostatních obchodníků, že buď to zavádějí nové sortimenty, anebo že zmenšují ty prodejní plochy. To jsou určitě ty trendy, které
nás neminou. Pozerám, že zarezonovalo to, že ste hovorili o tých 8 hodinách. Určite pracovať viac ako 8 hodín denne, tak koľko teda? Nevím. Já to neměřím, nevím. Nemáte osobní? Ne, já si myslím, že je třeba pracovat, jak člověk jakoby to cítí a když je třeba něco posunout, tak je třeba pracovat víc a když není třeba něco posunout, tak je třeba pracovat míň a teď neznamená, že musím pracovat 24/7. Jako. Pozerám ešte tú poslednú otázku, ale mám tam časomieru, takže vidím niečo o slovenských a českých zamestnancov a niečo s predavačkami. Úplne neviem, ak by ste mi to skúsili prepnúť, aby to bolo vyššie. Aký je váš pohľad na rozdiel v mentalite slovenských a českých zamestnancov na predajni predavačov a predavačiek? Tak, já bych řekl, tak z mýho pohledu, řekněme nějaký můj osobní názor. Myslím si, že v Rakousku taková ta pohostinnost a ta obslužnost je určitě lepší než v Čechách a na Slovensku nebo i v Německu. Že tam ta kultura, taková ta, řekněme, ten drive za tím zákazníkem je asi nejvyšší z těch zemí, co mám na starosti. Ale rozdíl mezi českým a slovenským prodavačem nevidím žádný rozdíl. A to trošku ještě máme dalekou cestu tady se dostat směrem k tomu Rakousku. No, my tam vidíme trošku rozdiely. Trošku. Áno. Tak to si povieme potom osobnejšie, aj keď sme tu zatvorená komunita, nemôžem si dovoliť to úplne na pódiu povedať. Počuli ste o knihe 4-hodinový pracovný týždeň? Já jsem o té knize neslyšel, ale v Německu už některé řetězce nabízejí 4-hodinový, ale dokonce 4denní pracovní týden. No, ale poďme teda k týmto hodinám a koľko čo aj odpracovať, aj teda na také ešte osobnejšie otázky, teda na záver, respektíve osobnejšie. Nebudem sa pýtať úplne na vaše súkromie, ale keďže veľa pracujete, asi ho nemáte. Aký najsilnejší zážitok sa vám počas manažerskej cesty stal? Tu otázku, já jsem naštěstí tuhle otázku dostal dopředu, abych si to mohl rozmyslet. Tak ten nejsilnější se mi stal v Bratislavě, to bylo někdy za Mečiarovy vlády, když jsem měl nový služební auto, šel jsem se shodou okolností do IKEA na oběd a potom už tam to auto nebylo. A to byla ještě IKEA tady na Rožňavské, takže to byl určitě silný zážitek. Dobre, keďže ste pripravení na tie otázky, ktoré sme vám pripravili dopredu, vidím, že celkom fajn, tak ešte sme tu mali, a to sme mali na všetkých našich speakerov, predstavte si situáciu vy niekoľko rokov dozadu, začiatok vašej kariéry, čo by ste si poradili, alebo by ste urobili v začiatkoch aj v tom manažerskom svete niečo inak. Já osobně asi bych zapracoval na mé angličtině, kterou bohužel nemám tak silnou, jako mám němčinu, ale asi bych nechtěl mít zmíněnit. Já jsem se svým životem spokojený. No a ešte teda, keď hovoríme o úspechoch, ja viem, že asi by sme nemali končiť, ale mali sme začať tými neúspechmi, ale stali sa vám nejaké také neúspechy alebo teda nepríjemné situácie v rámci vašej kariéry a v konečnom dôsledku ste za ne vďační? Tak asi každý člověk v biznise prostě má za ten rok nebo za tu svoji kariéru několik rozhodnutí, které ne vždycky všechny byly úspěšný. Možná taková to tak asi nějak stojí za zmínku a bylo to takový velký ponaučení, jak vlastně ten trh reaguje. Ještě v té předchozí společnosti Baumax, který vlastně už dneska není. Ten majitel tenkrát se hrozně zhlídnul ty Hornbach strategii trvale nízkých cen a prostě stále řekl, musíme snížit ceny, radikálně uděláme velkou kampaň, snížíme marži a tu marži doženeme nárůstem obratu. To řekněme funguje do té doby, když máte dostatek peněz pro marketing, ale za pár měsíců ten trh se zase vrátí zpět a takže ponaučení pro mě, že to získávání na toho trhu nebo získávání podílu na toho trhu se dá, ale jenom postupnými kručky a ne žádnýma velkýma
skokama nebo krokama, pokud nemáte hodně velký kapitál. Ďakujem veľmi pekne za túto diskusiu a verím, že teda aj tento segment, ako sme teda spomínali, teda bude prechádzať zmenami, ale teda vy sa budete etablovať na ne úspešne, tak ako doteraz. Mojím hosťom bol Jiří Šulc. Ďakujem. Děkuji vám. Hezký večer.